Příběh století. Která osobnost nebo událost nejvíce inspirovala právě vás? Těch událostí by jistě bylo mnoho, ale jako kritérium jsem zvolila vlastní zkušenost. Nespoléhala jsem se na cizí interpretace dějin a proto volím listopad, následně i prosinec 89, ty události, kdy se československá tehdy společnost skutečně dokázala tak zmobilizovat a jít teda v té své touze za svobodou solidárně proti tehdejšímu režimu a vyvrcholilo to potom volbou Václava Havla, čili dala jasný signál, že má touhu po svobodě a touhu prostě potom žít ve svobodných poměrech. To je pro mě nesmírně jaksi inspirativní potud, že si myslím, že v té české společnosti je cosi zdravého a že tedy nemůže padnout úplně někam dolů k zemi. Tak mně se zdá vlastně možná trochu neskromně, člověk zdůrazňuje vlastní zkušenost, že nejvýznamnější událostí je rok 1989, protože vlastně ten rok 1918 neznamenal úplně střídání nedemokratického a demokratického režimu. To Rakousko-Uhersko nebyla tak vůbec špatná země. A vlastně teprve od roku 1938 až do roku 1989 prožilo Československo 50 let nesvobody. A teprve rokem 1989 začíná vlastně období relativní svobody a demokracie v České republice. A to je pro mě vlastně ten nejdůležitější okamžik. A možná to celé moje hodnocení souvisí s tím, že mi tehdy bylo 25. Já bych se podíval do naší životu, co jsme si prožili. A pro mě takovou tou skutečně tragickou událostí byl rok 1968 a srpen, kdy jsem viděl pod okny jezdit okupační tanky. Pak následovala doba temna. Bylo to těžké, můj otec málem přišel o práci, každé přijímací zkoušky byly skutečně velmi nervózní a byly podmíněny tím, zdali můj kádrový posudek je ten správný. Ale pak přišel rok 1989, úžasné období. Jsem nesmírně šťastný, že jsem ho mohl prožít, protože jsme byli se studenty, já jsem je viděl, když tiskli letáky, měli modré ruce od kopírovacích zařízení a od té doby jsem nesmírně rád, že mohu tady v naší republice žít. Kromě vzniku republiky je to podle mého názoru 8. květen 1945, kdy došlo k vítězství mocností nad nacismem a fašismem a díky tomu byla v podstatě zachráněna naše národní identita. Myslím si, že inspirující už ten samotný vznik Československa, když to tak nemůžu říct. Já jsem byl onehdy v Bratislavě a tam zazněla úžasná myšlenka, že vlastně v Čechách byl Beneš, na Slovensku Štefánik a na Moravě Masaryk, který to všechno dal dohromady. To si myslím, že je teda hodně inspirující a vlastně Masaryk, který je vlastně Moravák, tak se protíná celou tohle minulosti a já jsem rád, že v roce 1918 Československo vzniklo a přestože jsme se v roce 1993 rozdělili ze Slováky, tak jsem velmi rád, že jsme se zase teď sešli, fungujeme jako jedno velké společenství pod vlastní křídly Evropské unie a skutečně s těmi Slováky jsme hodně nablízko a věřím, že tak bude i do budoucna. 100 let republiky na Radiožurnálu.